Ahoj, dneska vás vítám u našeho dalšího videa. Je to zase Battle Report, takže pro ty, co chtějí vidět nějakou pěknou bitvu, tak ji dneska rozhodně uvidí. Není to žádný výukový video. Vyčku bol, jsi spokojený, výukový videa tě nebaví. Konečně. Ne, ty výukový videa Kubovi jako co děkuji, že jsou super, mají od vás výborný ohlas. A ještě jako vždycky před tady tou bitvou, než začneme teda něco k tomu říkat, jak to dneska bude probíhat, tak vyřídíme zase nějaké jakoby dotazy, plus jakoby to, co se nám objevilo v mailu a nějaký takový přání stížnosti, jo. Zase toho bylo víc, jsem si to musel napsat. Tak. Nová edice. I když je to takový evergreen, říkám to pořád, nepište nám o nový edici, co tam bude novýho a jak se to bude vyvíjet, Vítkovo, tak pořád nám některý píšete, nicméně v tuto chvíli samozřejmě něco málo o tom víme, ale je to všechno neoficiální. A máme jediný zdroj, ze kterého vlastně čerpáme na to, co v té nový edici 9. bude, a to je prostě Had Brázda. Had Brázda prostě píše na Warhammer.cz.sk veškerý tady ty líky, prostě takový ty úniky, nebo jakoby rádoby úniky, co tam prostě vydává Games Workshop, jakoby co tam bude a co ne. Takže jestli chcete opravdu nějaký věrohodnější informace, než máme s Kubou my, tak napište Hadovi, anebo prostě sledujte facebookovou stránku Warhammer.cz.sk a tam vlastně Had Brázda vždycky dává ty novinky, které se mu podaří zjistit, většinou s nějakým prostě výkladem nebo nějakým svým názorem na to, jestli to bude dobrý, špatný, takže určitě spíš to sledujte tam, a když něco nebudete vidět, tak zkuste napsat tomu Hadovi, je to fakt supervej ochotný člověk a rád to s tím určitě pomůže. Ale každopádně nejlepší bude prostě počkat se, až ta edice vyjde a třeba přijet na nějaký úryku v turnej pro nováčky nebo něco takového, kde vám vlastně jakoby ochotně určitě kluci vysvětlí v ohřáku nebo kdekoliv jinde, jak to vlastně hrát. To se samozřejmě budeme snažit dělat i my, že bude nějaká určitě událost i u nás v Jablonci. Nicméně my zatím jakoby to partnerství s tím Vikýřem, s tím domem dětí a mládeže, co tam je, máme takový jakoby polorozjednaný, takže my se musíme přizpůsobovat termínům Vikýře. To znamená, že my řekneme, kdyby jsme to chtěli mít, a Vikýř nám řekne, hele, nepůjde to tehdy a musíme se jakoby tam trošku vsouvat. Jo, takže nejsme tam určitě pro ten Vikýř priorita a musíme se trošku podřizovat, takže obřák nebo prostě uhada ve Zlobrlize určitě budete mít asi k tomu jednodušší přístup možná, jo, ale jakmile bude vidět, tak vám k tomu rádi cokoliv řekneme. Tak jdeme dál. Proběhlo nějaké setkání v Jablonci právě v tom Vikýři. Byla to vlastně dvoudenní akce, kde jsme se teda jakoby celá naše komunita nějakým způsobem potkali. Nebyla tam celá komunita, bylo to zastropování na 20 lidí kvůli koroně. Samozřejmě bylo nás tam já nevím, asi 35, s tím, že ne všichni teda úplně hráli. Někteří prostě se přišli podívat, někteří se tam prostě oprášili fantasku, zahráli si fantasku. Byla tam prostě nějaká soutěž v barvení, takže bylo to super. Proběhlo tam samozřejmě i turnaj. Byl to spíš takový mini turnaj, bylo nás jenom 8, bylo to hlavně pro zjištění nějaké organizace, prostě jak to dělat do budoucna, protože prostě s tím nemáme zkušenosti, jako má třeba Ohří Doupě nebo Hádve Zlobrlize, takže bylo to spíš takový jakoby pilot, jakoby a zjistit, jakoby co funguje, co ne, máme to úplně velkou zpětnou vazbu, takže určitě spoustu věcí na příštím turnaji budeme dělat úplně jinak. To už se nějak nemusíme asi vracet, ale rozhodně, ptáte se na to často v mailech, turnaj prostě rozhodně bude v Jablonci, máme partnera i Jotunheim. Nevím přesně ještě, jestli to bude ten Liberec nebo Jablonec, spíš asi ten Jablonec, ale rozhodně něco bude, jo? Dáme vám určitě včas vědět. Tak, jdeme zase dál. Tak, stává se pravidlem, že u každého battle reportu je od vás super vás zpětná vazba, nebo i v mailech, že byste chtěli tu a tu armádu třeba proti sobě vidět. A v mailu se většinou objevují takový ty požadavky, typu přesně jaký modely ještě z té armády byste tam chtěli vidět. Bohužel my jako nemáme úplně taky jako bezjedný finanční možnosti, aby jsme si vždycky mohli nakoupit to, co byste chtěli vidět a plus ještě nějaký způsob to zahrát přímo ty modely a tak dál. Je proto ten Warhammer je trochu finančně náročnější než prostě nějaký karetní hry nebo takhle, ještě možná ty magic, jak jeho vyjdou na velký peníze, to je jedno. Jo, tady Warhammer je prostě nějakým způsobem finančně náročný, plus to ještě barvejte, to je časově náročný. A my vlastně po vás jakoby nechceme žádný peníze nebo takhle, ale jako kdybyste chtěli nějaký donate nám poslat, jako určitě se to dá, jo, to nebude problém, ale neočekávám, že lidi, kteří se zabývají Warhammerem, tak radši budou ty peníze dávat do sebe, než asi do nás, takže to by asi nešlo, nebo šlo, ale nebudete to chtít. Ale jediný vlastně, co my jako po vás, po divákách chceme, jsou v podstatě jenom jakoby ty odběry. Proč my ty odběry chceme? Protože my samozřejmě máme rozjednaný nějaký partnerství s nějakýma dalšíma subjektama, ať už je to Asus, ať už je to třeba ten Dům dětí a mládeže, ať už jsou to firmy, se kterými zatím to máme rozpracovaný to partnerství, nechci jakoby tady teď jmenovat, tak vždycky to začíná na tom, jasně kluci, hele, máte super kanál, no a co ty odběry, s tím bych chtěl něco udělat, že jo? Jo, a prostě ty odběry, to jsou první to, co vlastně ten subjekt po vás jakoby chce. V tuhle chvíli třeba náš kanál je na tom většinou tak, že nějakých 55% odsledovaných hodin mají odběratelé a zhruba 45% jakoby neodběratelé, jo?
Tady byli bychom rádi, prostě, kdyby ty lidi, co u nás jako pravidelně koukají, protože to tam prostě statistiky jakoby vidím, tak kdyby prostě ten odběr dali, vás to prostě nic jakoby nestojí a nám to pak prostě pomůže jakoby s tou vyjednávací pozicí s nějakým tím prostě subjektem, se kterým chceme navázat partnerství a něco po něm prostě chceme, aby nám jakoby s tím Warhammerem prostě pomáhalo. Jo, takže to je prostě moje prosba ode mě a odkoby pro vás, že jestli prostě nejste jak hluboce přesvědčení, že nám tam ten odběr dávat nechcete, tak nám ho prostě dejte, budeme rádi, jo. Jinak objevovali si dotazy, máme peníze z reklamy z YouTube. Za prvý YouTube vám dává peníze z reklamy až od 1000 odběratelů, což teda samozřejmě v tuhle chvíli nemáme. A potom ty peníze jsou jakoby dost směšný, je to třeba za jedno video prostě za měsíc $5, jakoby jak dej, jo, ale opravdu to nejsou žádný prostě vaty, za který byste si mohli koupit tu novou armádu a my vám to na přání takhle tady mohli dělat, jo. My se samozřejmě snažíme vycházet co nejvíc vstříc, ale má to své limity, jo. V tuhle chvíli máme 5 armád my doma a jsme závislí potom jakoby na klukách, co prostě s náma hrajou, dělají ty battle reporty, aby se nějak jakoby víc obměňovalo. Jo, takže tím asi bych to nerozváděl, prostě budeme za ten odběr od vás opravdu rádi, protože my vlastně nechceme žádný peníze, nic takového, chceme jenom prostě mít my nějakou jakoby tu vyjednávací pozici potom s těma partnerama a to je prostě vyjádřený jenom odběrama. Na nic jiného se vás vlastně ten subjekt ani neptá, prostě chce vidět odběry. Jo, když budeme mít 5000 odběrů, je možný, že budeme mít armády klidně zadarmo, jo, my 5000 odběrů nemáme, musíme si to platit a jsme prostě na tom trošku bytý, jo, takže takhle. K tomu další bod, v souvislosti s tím občas nějaký stížnosti na opakování armád, jo, opakujou se armády a budou se i opakovat, jak jsem říkal, máme prostě 5 armád, dneska budou taky opakovaný armády, ale prostě v nějakém obměněné sestavě a snažíme se to dělat zajímavý a taky, aby nás jakoby to bavilo, jo, my chceme hrát taky s nějakou armádou, že jo, Kuba, prostě, aby prostě ta armáda byla o něčem a vyjadřovala takový ten náš herní styl a máme to prostě jako zábavu, jo. K tomu další věc. Minulý díl výukového videa, nebo vlastně všechny výukové videa byly točeny v Jotunheimu v Liberci a plus tam byl točený minulý battle report. Za mě jakoby z vašich sledovaných statistik, kolik jste na tom odsledovali hodin, výborný battle report, je o něj velký zájem. Je mu ale vytýkána ten zvuk, že prostě tam ten zvuk není kvalitní. Jasně, není. My tady, když natáčíme doma, tak máme tady prostě odizolovaný, máme to nahoře na střeše, máme tady prostě zkosenou střechu, ten zvuk je tady výborně, akustika superová, takže já tady promluvím, kova může být na druhé straně místnosti o 10 metrů dál a úplně v pohodě mi bude rozumět všechno, jo. Jotunheim je prostě herna, je to v centru Liberce, jezdí tam auta prostě, často tam jsou otevřené dveře. Já tam panu majiteli Blaškovi nemůžu říkat, hele, zavři mi tady dveře, my tady hrajeme a nikoho se nepouště, jo. To prostě, to nejde, že jo. Takže zkusíme to do budoucna možná jak vymyslet, ale v tuhle chvíli Jotunheim na battle report je prostě z mý strany jakoby zatrhnutý, ty battle report tam teď udělat rozhodně nebudu. A je to prostě proto, že jste se stěžovali na ten zvuk, asi oprávněně, bylo to prostě slabší a bylo to rušený, jo. Takže o této battle report zatím děláme zase u nás doma a možná se to nějak ještě vyvine. Tak. To je si myslím z mé strany asi všechno, takhle kovo, máš tomu něco, napadá tě něco, takhle klidem? Asi zatím ne. Dobře. Tak, teď se přesuneme teda k tomu, co nás dneska čeká. Bude to zase battle report na 1000 bodů, potkají se ultramarináci a potká se Redgarda. Proč Redgarda? Protože je to prostě Kuba nejoblíbenější armáda a teď on hrál Mechanicus, tak prostě si chce znova zahrát jakoby Redgardu. Já jsem měl chuť na mariňáky, mám je rád, takže se taky rád zahraju. Zkusili to jako trošku jinou kombinaci, asi ne úplně takovou tu mainstreamovou na těch mariňákách, ale na těch ultramarínech, ale to si myslím, že je úplně jedno. Tak Kubo, já myslím, že budeme na představení armád, ne? Můžeme. Tak, úvod máme za sebou, tady se pustíme do představení armády, Kubo. Tak, co tam máš dneska? Tak já vám dneska představím teda armádu na 1000 bodů, budu hrát teda Redgardu, tak začneme teda. Mám batalion obyčejnej, zase 3 trupy a 2 HQčka, tedy. Dobře. Tak. Začneme třeba u Crawlera. Crawler zase stejný jako vždycky, má prostě 2 flamery, ten stejný to samý, mortary, teda takový velký děla a slugger. Jasně. Potom tam asi není důvod to nějak úplně obměňovat, když tady to nám vyhovuje, že jo? Tak půjdeme třeba tu dronu? Drona teda lítá samozřejmě, má jenom 2 flamery a to je podle mě stačí asi. Tady máme teda trupy, všichni jsou stejný, takže v každý je seržant a jeden, který má plazmu, takže tam jsou jakoby 2 plazmy. Jasně, to je seržík a jeden jakoby voják má special weaponu, jo, dobře. A jinak ostatní mají obyčejný bolter. Dobře. Demon Prince, ten má teda křídla, takže lítá. Určitě.
teď má, bude to můj Warlord. Dobře, to, že Warlord trade je jaká? Warlord trade je, že bude přehazovat, myslím, že jedničky do... Jako ne, do sedmi palců všechny plebe prvnou. Jo, do sedmi palců všechny. Tak to je ten arcikontaminátor, no. Útoku svým... No, jo, takže Maleficta lon má se. Jo, má Maleficta lon. Dobře, a ještě jsme říkali teda, že zkusíme reliku na něj zahrát dneska, to, že má, já teď nevím, jak se taky z hlavy jmenuje, má to 2 plus, dělá prostě, že má 2 plus save a na 4 plus vrací damage zblízka, co dostává. A teda tady to je prostě obyčejný základní čaroděj. Jasně, je to teda asi model nějakého toho Malignant Playcastera, nebo jak se jmenuje, ale my ho prostě budeme hrát dneska jako obyčejnýho čarodějem. Tak jo, Kubo, u tvý armády asi není moc potřeba to představovat, jestli na nás někde někdy koukal, Death Guardu hraješ jako prostě main armádu a tak nějak asi už víš, jak to chceš hrát. Dobrý, tak pojďme na Mariňáku. Tak, musíme se do představení mojí armády Ultramariňáků. Rovnou říkám, co je jasný na první pohled, že tady ty dready prostě jsou dready, jsou ultramariňácký, jsou teda grey knightský, ale prostě hrajou jako ultramaríně, jo. Zbytek by měl být asi prakticky vizivik, ale nějak se to projdeme. V základu je teda na 1000 bodů, hraju batalion, s tím, že mám dvě HQčka a tři trupy, to jsou samozřejmě intercesoři, tam asi není důvod to jakkoliv nejít u těch primaris mariňáků a půjdeme od začátku. Mám tady teda chaptermestra, to je tady ten úplně ne kompletně domalovaný, ale to nevadí. Tak, je to teda chaptermaster, jak jsem říkal, v základu je to obyčejný non-primaris captain, který za 2 command pointy má teda to, že je to chaptermaster. Je prakticky v základu, má mastercrafted boltgun, tam asi není potřeba představovat. A jediný, co jsem vlastně dal navíc, že má storm shield na sobě, protože mi prostě zbylo 10 bodů necelých, nebo 11 bodů, tak jsem to prostě dal storm shield za to. Proč tam je? Do 6 palců má prostě auru a veškerým jednotkám ní prostě reroluje hitroly, takže to asi u mariňáku každý tak nějak zná. Poručík, je zase non-primaris poručík, úplně v základu, chainsword a bolt pistole a dělá prostě reroly do 6 palců wound rollu jedniček, taky asi nic, na čem jsme se pozastavili. 3 jednotky intercesorů, tam asi úplně zbytečný, o tom je celkem mluvit, mají prostě klasickou rapid fire bolt rifle, takže taky úplně vynechávám. Teď se dostaneme možná k tomu trošku zajímavějšímu, to jsou teda pro dnešek agresory, chtěl jsem si je vyzkoušet zahrát. Mám už je dlouho, hodně dlouho jsem je nehrál, dřív byli prakticky podle mě i nehratelný, takže jsem rád, že z nějaký armády jsem je šoupl, ačkoliv by asi v jiný kapitule byly trošku lepší, ale nebudeme nikomu dělat reklamu v žádný jiný kapitule, jsme dneska ultramariňáci. A jsou to teda Vizivik, takže mají ty Autobolt Storm Gauntless, nemají Flamer, jo? Jsou to klasický boltrový. Tak, a teď půjdeme na ty dready. Ty dready jsou Vizivik. Takže laskaron na raketomet a je to prostě proto, že ta armáda vlastně neměla vůbec nic jakoby anti-tank nebo anti-vehicle, takže dnes tam prostě muselo být a tohle si myslím, že za ty body je furt ještě dost rozumná jakoby možnost. Plus chceme ještě, aby to bylo nějakým způsobem zajímavý na těch 1000 bodů a myslím, že ty starý dreadnoughty ještě nejsou vůbec tak jako na zahození, ačkoliv to jsou non-primary sednotky. Tak, jedna šestička inceptorů. Jsou to zase s těma klasickýma boltrama a assaultovejma, takže mimochodem moje jedna z nejblíbenějších jednotek, herně hrozně vyhovujou, přijde mi hrozně fajn. A jak bys to dneska představoval, pravděpodobně dám do Deep Strikeu, ještě uvidím na mapě, kterou budeme dneska hrát s Kubou. A asi budu chtít Kubovi někde vyložit, někde, kde se mu to fakt nebude líbit a tam ho trošku pomuchlat. No. Dredi určitě budou stát někde zapikaný vzadu a tady ty agresory ještě úplně nevím, jak tam vylodí. Uvidím prostě na mapě, co s těma agresorama. No. Určitě budu chtít, aby přežili do toho druhého kola, aby si pořádně vystřelili a nevím, snad se mi to podaří. Tak jo, půjdeme asi na hru. Půjdeme se teda dnešním bojištěm a jestli koukáte na naše videa častěji, něco se tady u nás na těch terénech trošku změnilo a dorazili k nám vlastně od pana Martina Bobrovského první terény, který nám asi přislíbil udělat a jak s tím byl, tak udělal. A to vlastně tady ty line of sight bloky, se tady Mastery opravdu supravě vyhrál, moc se mi to líbí. Dostali jsme od něj vlastně 3, ale ještě máme teda přislíbenou nějakou další spolupráci s ním. A lineu se boky, protože nám prostě s Kubou opravdu chyběli a měli jsme jako hodně provizorní kopce, takže tady to je úplně jiný level, moc se nám to líbí, takže moc díky Martinu. A jinak Martin Bobrovský se s námi rozhodl spolupracovat, tady to je jeden z těch subjektů, který teda úplně nevyžadují nějaký velký počet odběratelů. Takže s náma jako navázal spolupráci a určitě ho budeme uvádět mezi partnery a zabývá se vlastně tvorbou terénu a třeba vám může pomoct klidně radou a nebo samozřejmě nějakým terénem prostě na míru, což vlastně je jeho jako takový vedlejší biznis, kterým by se chtěl zabývat a už se taky nad tím zabývá.
Takže Martinovi přejeme hodně štěstí a určitě se těšíme nějaký další trény od něj a určitě se na něj nebojte obrátit. Tak Kubo, my se teď dostáváme k naší hře. Je to asi nějaká městská mapa, taková ta naše klasika, kterou máme rádi. Tam tu katedrálu nemáme rádi, tam je už moc krát prohrála hru, ale to nevadí. A půjdeme na útočníka a obránce. Takže za mě 3. Dva. A tebe 2. No, já budu chtít být rozhodně teda útočník. Hodíme si, jaký bude deployment. 6. A přesně tak. To jsou takový ty dva trojúhelníky, kde se takhle úhlopříčka přes mapu. A potom buď to bude jeden trojúhelník tam a jeden tam, anebo jeden trojúhelník tam a jeden tam. Tak, my to půjdeme s Kubou asi narýsovat a takhle jsme takovou připravenou armádu už vydeployovaný, tady si k tomu něco řekneme. Takže první deployment zóna byla takhle, tady jsem deployoval já jako útočník. Druhá deployment zóna byla tam, ta byla teda Kuby. Tak, já jako útočník vydeployoval jsem si intercesory, dreadovou objektivu, intercesory objektivu, další dread, tady mám teda dvě HQčka. Tady jsou ty agresoři, teďkon takový za line of sight blokem učí Kubovi. No a jde intercesory do katedrály, že jo, to už tam musí prostě být, ten dovládne katedrálu, vyhraje hru, veď Kubo. Tak, to je asi z mého deploymentu všechno a Deep Strike mi teda zůstaly inceptoři. Kubo, jak jsi na tom ty teda zase deploymentem? No, tak já jsem si vydeployoval. Jedny mariňáky jsem na objektiv, druhý na další objektiv, třetí na další objektiv. Jasně, takže trupy si použil tak, jak je to nejlepší asi. Tu moji partičku. Vlastně takový to kombo s Warlordem, že tak to šlo všechno k sobě. Já na vysvětlenou, vlastně Kuba, jak tam má na nich ty flamery, tak flamer má schopnost autohitu, že automaticky zasahuje a má prostě nějakou sílu. A Vaundrulu vlastně jeho Warlord říká, hele, ty můžeš kámo přehodit veškerý Vaundrule. Takže má vlastně dost velkou šanci z těch flamerů tam porozpat víceméně všechno, co bude chtít. Spíš to se vyzkoušet, nevím, jestli to bude úplně jakoby hratelný, ale myslím si, že to může fungovat. A je tam teda zašité ještě čaroděj u nich, jo? Tak Kubo, já jsem útočník, já ti někdo říkám, chci být první. Ještě jenom zopakujeme, budeme hrát Malstrem, Missy Covered Operations. A je taková ta základní mise s kartičkama, která vlastně říká, že od druhého kola ten hráč, který má mít victory pointů, tak nemusí proti hráči ukazovat žádnou kartičku, bude mít všechny jako secret. Tak, já jako útočník chci začínat. Chceš si jíst? No, jestli se mi to hodí. Já asi nebudu. Nechci začínat. Proč ne? Tak, ultramariní mají první kolo. Tak, po pohybové fázi jsme na tom takhle. Agresoři si advancely. Aby byli za line of sight blokem, zkoušel jsem to naměřit, aby byli v range zároveň a mohli si vystřelit, ale nějak by to nedopadlo. Takže prostě na tu dronu bych se každopádně nedostal se střelbou, i kdybych chtěl. Nebo dostal, ale nebylo by to tak, jak bych prostě potřeboval. Takže jsem nechal to naše tady. Ty jsem popostoupili, aby měli nějaký výhled. Dread stojí tak, aby mohl střílet tady na toho crawlera. V katedrále si popošli na lepší pozici. A tady si Dread vylezl taky a měl dobrou pozici a mohl se vystřelit taky tady na toho jednoho crawlera. Tady ty mariňáci vzadu normálně stojí. Tak, a jdeme na střelbu. Psychickou nemám, takže to jsem ani neříkal. Oni si dají 10 výstřelů tam do nich. A plus ještě... Ne, dáme si tam 10 výstřelů takhle do nich. A nebo jo, za jeden command point si zahrajeme, teď nevím, jak se to jmenovalo do prdele, jo, Sons of Glimmen. Mají reroll na hit. Takže 10 hitrollů. Takže 3 plus s rerolem za ten stratagem. A 5 plus. Tak pojďte chlupci. Tak 3 savey, 4 plus. 3 savey, 4 plus. Zatím 3 mrtví, feel no pain. Tak jenom jede do prdele, ty už to začíná zase, Deadgarda posraná, tyjo. No. Dobře, no, tak pokračujeme dál. Tak co je první pocity? Jde do prdele. Dread si vystřelí na crawlera. Té červený kostky budou Last Cannon. Bílá bude Missile Launcher. Ten stál, takže má na 3 plus a rerollujou HQčka, takže 3 plus, reroll. Chaptermastera jistě,
A bílá na 4+, červená na 3+, obě dvě hit. Máš oboje dvě 5+, invul a oboje dvě má D6 damage, takže 5+, invul. D6 damage nebo reroll? Tak můžeš D6, to jsem. Dobře, tak D6 damage. Snažíš 1. 4, beru. Tak 4. Do prdele, ty vole, to není možný. Deadgarda. To není možný tady to, ty vole. No dobrý, tak máš 11 života, no. Takže. Jo, takže barevný, dobře. Tak dáme takhle a takhle. Tak seš na 11 teda. No. Tak, druhý dread, jo prdele. To samý do něj. Takže tady ten dreadnout se hejbal, takže má na 4+. Ale má reroll od těch, od Chattermastera. Takže všechno hit. A bílá na 4+, červená na 3+. Reroll za command point. Takže jsem na 4. Jo, můžu se teda házet, jestli se mi vrátí za můj Warlord trade, to jsem měl říct, takže hodím se rovnou dvěma kostkama na 5+, se mi nevrátí, dobře. A tohle kolo už teda nemůžu žádný command point vrátit. A tady to je teda reroll, 3+. Nic. Takže pro tebe 1, 5+, i 0. D6 damage? To můžeš. 6 damage. Hezký, to chci vidět. Takže 6 kostek? To bylo tak 4 šestky, no já už to vidím. Ne. No, vidíš. Takže 5+, feel no pain. Jenom takže 5 damage prošlo, hezký. Takže jsi na 6 teda. Takže už jsi, jsem jenom na 6. No, já tě ostatně už nám tak jako více něčím dostřelit, takže... No, osmičkou tavku, no, tak to nepropálím. Tady ta četa... ty si vystřelí na ty Plague Marine. Vidí na ně. Já jsem je postavil tak, aby... Tahle ta četa nevidí určitě, tahle četa nevidí. Já jsem je postavil tak, tady ta četa... aby byla zazdí. No, asi taky teda nevidí, dobře, tak budu střílet do té drony. Okay. Ale ještě si to naměřím. Si dostřelíš. Ne, dostřelím už někam jenom, takže opravdu do té drony. A já hodím asi ty dvě čety zároveň. S tím, že... Vidím tě, prosím tě, vůbec tady tím jedním mariňákem? O, jedním neuvidíš, bych řekl. Jo, Eren nevidí. Takže 9 výstřelů na tu dronu teda, jo? Obě dvě čety dohromady hodím. A jo, vlastně nemůžu, protože tady tam má reroll ještě od Chaptermastera. Jsem to postavil, aby měli Chaptermastera ani reroll. Takže 4 výstřely s rerolem. 3+. 5 výstřelů za ně obyčejných. Bez rerolu, 3+. Dobrá střelba. A teď teda 5+, protože máš sedmičkou útavku. Tak 3 savey, 4+, strona. 3 savey. To zatím prošli, filopane. To je zeště na 9 životech teda. Že já ti tam dám kostky. Tak, je to šok, ale tohle to je z mýho kola jako všechno. A teďko největší finále. A tam ten nedostřelí? Ty už stříhali? Jako první tam těch marinách. Jo, vlastně první. Největší finále, já jsem říkal kartičky, totiž to jsem si lízl úplně useless, jo. Mám Defend Objective 1 a Secure Objective 1, to je tady, jo, takže to je mi k hovnu, vyhazuju. Pak jsem si lízl na první kolo Priority Order Received, Secure Objective 5, to je tady. Tady. Ne, námhle, ještě dál. Bomba, takže taky, vyhazuju. A nesplnil jsem vůbec nic, ani First Strike, takže já jsem na 0, akorát vyhazuju 4 karty. Takže bomba první. Jsem si ukázal jako prohnělý chaosák, protože prostě ty kostky nejsou normální. Prostě hodil 3x advance a nejnižší číslo bylo 5. Čímž se on dostal vlastně ne, do tý nejhorší pozice pro mě, co jsem potřeboval, protože jsem si advancenul, tam si advancenul. No já vlastně ten advancoval, vej, tam tady ten advancoval. Ale ten advancoval a všechny vlastně dostal tak, že můžou na ty moje agresory, no. Což jsem přesně jakoby nechtěl, protože jsem nečekal teda, že hodí takovýhle advance, no. Tak, moc se teda tam pohnu dál, kromě tady těch cheatů, co jsi takovou řekl. Tak tady ty jsme už uvedli, se no. Tak tady, udělal jsem si jakoby takovouhle combo lineu. Ježiš to. Jasně, abych to nemohl deep strikeovat teda za toho prince. Aby si nemohl tady prostě naportit a jít na prince. Dobrý. Tady jsem si pohnul blíž, aby mohli když tak střílet na ně. Tady, jasně, tady jsou všichni v range teda. A ještě kartičku ukážu rovnou. To asi stačí jenom říct kartičky. Mám taky. Priority, co to je? Asi Priority Order Received na Secure 1. Secure 1, takže to má. Proto je tady samozřejmě prince, jinak by tam nebyl. Secure 4, proto ho mám tady, protože jasně. Aby Secure, no. A Ariadna, jo. Tak, tak to když vyčistíš ten střed, tak budeš mít asi i velký. Mhm. Tak ještě jenom připomeneme teda, že prince je do sebi palců range do těch
jednotek, aby jim dělal reroll na wound. Tak, můžeme asi začít a ve tom kole čarujeme teď. To je psychická fáze. Nemám nic, čím můžu denájovat, takže Kuba si může vyložit čarovat, co bude chtít. Tak, Prince. Dobře. Prince má miasmu, myslím, a smite. Dobře. Tak mě by se možná hodil spíš ten smite, abych je jako zkusil... Na ně určitě neuvidíš, ale přes ten shooter. Takže asi miasma. Do těch intercesorů by se mohl spletit, jestli chceš. Tak to ne, to bych chtěl spíš do nich. Takže asi miasmu dám, a teďka ale na koho? Pohodě si to rozmysli. Miasmu... Jestli to nedám nic jako z nějakých těch strojů, protože na něj, kdybych to dal, tak to by byla blbost, protože na něj střet nemůže. To určitě nemůže. Tak já to dám na něj, protože ten mě je jediný z té strady. Dobře. Takže zkusím. Takže my já s mám pestilanci, nepřipomínám. Nic. Nedělám vůbec nic, takže nemusím připomínat nic. V pohodě. A čaroděj asi neuvidí, bych řekl. Jo, určitě, určitě to je na ty intercesory uvidí. Tak na ně se hodí asi smite. Dobře, jinak máš dvě kouzla, že můžeš i tu tvoji sáčku, tu... Tak nejdřív smite. Je tam fully. Do prdele velký smite, ty vole, no hezký. Takže... D6. Nevidím kostku. Jenom jedna! Ne! Wow, dobrý, bude to command pointík. No, to bude, no. Jo, jinak jeden command point, Kuba dával si movementu za reroll toho advanceu, ale to už je to jedno. Takže co teda? Reroll, jo? Takže za command point. Reroll a jsou to tři. Lepší než dvě. Takže dostane... Jeden je mrtvý a jeden je zraněný. Ten bude mít wound a ten bude dead. Ještě máš lepru? Tak já ještě vyčaru teda to druhý kouzlo. Jasně, takže čaroděj... Cures of the Leaper, myslím, že se to druhý, jmenuje. Druhý, jasně, chce teda lepru na ně. Tak jo, potřebuješ 7? Nic. Nic. OK, tak to má být gringo. Čarování se nepodařilo tak, jak by mělo. Stačil ten advance, prosím, to úplně. Tak co dál? Třeba? No, tak jo, teďka tedy nastřelím. Takže, on jde první. Dobře, advanceoval teda, takže může jenom flamery. Do nich samozřejmě. Jasně, do těch agresorů. Takže dva D, když to prostě házej mi to tady, mi to pak zaostřuje furt tady na tu budou, víš, jak to jak je vysoká. Takže 2D6. Super! Ale já to můžu přehodit, já jsem ještě nepřázoval. Jako můžeš klidně, no? Já ale nevím, jestli to mám dělat. No, já bych, když si to stane na první střelbu, víš, co jsi do nich chtěl dát. Já to musím, já chci zabít. Okej. Okay. Takže máš kolik command pointů? 5! Dobře jedeš. 6! Takže reroll. 5! Dobře, takže máš 7 hitů na flamery. To je dobrý, to už je lepší než to. 3. Takže autohit a potom 3 plus s rerolem za prince. Takže no tady. No, takže všechno. A to je pro mě safe. 4 plus a pevně minus 1. Takže první agresor je mrtvej. Do prdele. A já to udělám takhle. A neměl by si vystřelit s ním. No, tak co dál? No, tak má, no. Tak... Když tak si naměř ten dostřel vodně, ale já si myslím, že už ne. Hlavně ty neuvidíš přes tady ten lost block, že jo, takže... No, neuvidím, no. No, to neuvidíš, to bych... no. No, bys potřeba do zatáčky, no. Já. No, já bym zazračný flim, kde také poletí, víš? No, to je jediný, no. To je, takže tam ten se nevystřelí teda. Ty vole! A střílí teda... Drona. To je 2D6. Oh. Ty vole, 11, jak to děláš? Chci, že nestřílí všechny tři. Ty. 11. To je ten crawler. To by asi umřelo, no. Tak teď už se nezabiju, bohužel. Takže autohit 3 plus, reno všeho za prince. No, takže všechno. Tak prosím, dej mi to do ruky. Ježíš, promiň. Takže 4 plus save. 6. Jo, jeden mrtvej a druhý je zraněný, takže půjdeš. Necháme tam takhle toho jedno. Ale jo, necháme ho tam takhle. No. A je teda zraněný, takže má 2 životy ještě. Škoda. Čekáme na kovarskou kostičku, 2 životy. Tak. Už na něj střelím, já nemůžu ani střelit mortarem. To je to klíček, no, které jsou. Tak, tím pádem, moc střel by ti nezůstalo, takže máš tam něco ještě v hausu možná, co uvidí. Ne, ještě on?
Když on nestřílel. Ale advancoval, ne? Ne, advancoval Titan. Aha, dobře, no, tak podvody. No, takže Staber a Mortar teda od něj, tak jo? Staber jde asi sem do nich. Dobře, do těch intercesorů. A ten Mortar... Ten bych poslal asi do jednoho z těch těch... Z těch dreadů, jo? Přemýšlím. Jsou oba dva úplně stejný, ten i ten, takže... Tak já to dám radši do tady toho. Dobře, okej. Okay. Takže nejdřív třeba ten Mortar. Takže jde 6 výstřelů. 4. Jo? Takže 5 plus. Ježišmarja, a to hodím znova tam. Dobře. A máš reroli. Dobrý, čistá se si to. Nepřetočilo jsi to? Přetočil. Jo. Nevím, co tam bylo. No. No tak to už asi nejak být, no. Ty tak to hodně, no. Tak jenom tu jednu, ale. 3. Dobře, máš reroli jedniček za Demon Prince. A 5 plus, takže jeden prošel. A 3 plus, síla 8. 3 plus, 4. Dobře, a u mě save. 6 plus save. Jasně, nevyšlo to, takže jde 3 damage. 3. Takže dread je na 5 životech. Aha. A ještě teda 4 slagery. A slager teda jde do intercesoru. Tam už je nakousnutý. 5 plus. Dobrá střela. A 3 plus. 5. Takže dobrý, tak 3x, 4 plus save. Všichni. Tak to je špatný. Hezký. Tak. Teďka ještě tady můžu. S nima na ně. Dobře, co plazmy, přepaluješ nebo obič jsou? Já je... No, ty bude, to je trošku se... Nemáš command point, víte, Aero, už, no? Nemám, no. Vlastně, když se ti to povede, padnou dva maríni tam. No, jako... Já to zkusím. Dobře. Za to, že to je video, jinak bych to nedělal. Takže... každý má jeden výstřel, tak hodíš tak po jednom, začala Seržít to teďko. Jo, tak Seržám. Takže 3 plus přepál na plazma. No dobrý, takže nic. Plazma gun. Jo, dobrý. Hit, 2 plus. Dobrý, a já jsem teda v coveru, takže 5 plus save. Třeba máš AP minus 3. A save. Lala, lala. A 3 rány z boltru. Nebo tam už jsou 4? Tak je 2 rány z boltru. Dobrý, a 4 plus. Zase 2 savey, 3 plus. Ne, první 2 plus, protože jsem v coveru. Úplně v pohodě. Tam se ti ty moji boys úplně vysmály. A já jsem se ti vysmál zase tady. Tam bylo, tam jsou agresoři tolik nesmějou. A počkej, ještě o něm vlastně můžu střílet. Jo, to je tamhle v baráku. Takže co, já to pošlu na ty... Kolik jich tam na něj vidí? Já bych řekl, že jenom ty dva horní. Jo, z toho patra. Ty dva, jenom ty dva horní vidí. Asi jo. Tady ty už vidí jenom tady. Takže jedna plazma Rebolter teda? Ano, přímo plazma Bolter. Takže jedna plazma, jeden bolter sem a jedna plazma a další dva boltry sem. Dobře. Takže čím začínáš? Tak nejdřív do něj. Takže a tu plazmu přepaluju. Do něj plazma teďko, jo? To střílí seržík teda, jo? Nebo to je? O ne, to je obyčejný seržík, to je dole. Dobře. Ale já si dole nebudu. Rapid určitě nemáš, to nevíš. Škoda. To by byl moc velký podvody od Edgardy. Jako ale, no, to je jedno. No, dobrý. Takže jedna rána. Takže plazma. Je tam. Dobrý. 2 plus. Teda, ne, 3 plus, no, ale to je stejně úplně jedno. Tak, ať to nevíte, ať chci dne. No, to asi umře. Je mrtvej, dostal 2 mundy a je po něm. Takže máš first strike. No jo. Ne, moji kluci. A tím pádem teďka tady ten zaniká. Ten zaniká, jasně. A teďka další plazma teda, to je seržant. Asi bys možná měl střelit ten bolter nejdřív u toho. Ne, já nejdřív střelím tu plazmu. Už tady je zraněný totiž. Mají nám jeden život. A jo. Tak pozdě. To už nic, no. A 2 plus, a nic. Stejně, takže stejně můžu dokousnout tím boltrem. A teďka teda další dva boltry. 3 plus, Renault jedniček za prince by to měl být. Ježiš, a jo. Tady byla nějak dobře. Pětka, jo. A 4 plus. Jeden save, 3 plus. Do prdele, je fakt mrtvý. No, a to je asi konec mý střelby. Tak, co jsi teda splnil, protože předpokládám, že mýlíčko žádný nebude žádný charge. Možná tady, jo. Ne, jak tak drona advancovala, takže nemůže, no. Já vím, nic, tak počet, splnil jsem. Priority order received s Warlordem. Takže za 4 body dohromady. Za 4 victory pointy. Třeba tady tu, promiň. Chceš nějakou tu pěknou podat? To je, no, se zmeníš takhle tu. Mám Secure 4,
To rozhodně máš ještě tu čtyřku. Aria Denial za D3. Nic to jde, no. Za D3. A to je spravedlnost. 6. A ještě za to, že jsem dal First Strike, takže mám 7. Jasně, já vezmu všechny kostky k sobě na Victory Pointy. Ale jako na první kolo 7, to je dobrý, ne? No to jsi tak podváděl, tak docela jo. No tak to počkej. Já jsem nepodváděl. Dobrý, takže první kolo hotovo takhle? Aha. Morálka nikde asi nebude, tam nebude. Takže, jdeme na mariňácký druhý kolo. Jsou tady nějaký změny, protože se musím přizpůsobit ty situace, co tady nastala. Kdy mi tady vlastně Kuba vyčistil ty moje agresory, který byly kdysi tady. Kdysi. Tak, intercesory zůstávají v katedrále nahoře, mají tam super pozici. Tady ty intercesory si poodešly a furt jsou v rapidu na dronu. Tak, Dred se pohnul, ten se pohnul, ne, vlastně Dred stál, Dred se nehybal, tak ten Dred ne. Tady ten se pohnul, určitě dál. Vysadil jsem tady můj výsadek, teda 6 inceptorů, a ty moje dvě HQčka mají až tady po ty intercesory reroll, takže všechno kromě tady ty jednotky a tady ty jednotky má reroll od těch mojich dvojí velitelů. Takže všechno na hit a je jedničky na wound roli. Tak půjdeme na to. Takže, čarování nemáme, stejně jsme to denialu, protože jsi hrozný lakr. Aha. A jdeme střílet. Tak. Ukažte tvoji nálož, stejně hodím se mi šestky, jak jsme neuděláš. No, to by nebylo poprvé ani neposled. Tak, půjdeme střílet. Takže určitě si dáme tady toho Dreda, že si chce vystřelit sem na toho crawlera, jak má těch 6 životů. A... Jo, tady. Tady mám tu. 3+, dvě rány za laskanon a jeden za missile launcheru. Takže 3+, RL od chapter mastera, červená na 4+, červená na 3+. Dobře, 2 savey 5+, pro tebe. 1 save. Mm-hmm. Můžu házet damage, D6? Tak jo, tak to hoď. Dobře. 6! 4, beru. 4 kostky. Do prčic. Takže 4 wundy dole a zbývají ti teda 2. Tak teď si to nepovedlo. Tak. Tak a co dál? Laurinko, ne, prosím tě, nech mi ten metr, neber mi teďkon tady nic, jo, čumáčku. Tak a jdeme střílet dál. Tak Laurinko, buď hodná, prosím tě tady, jo, jenom koukej, šmudlo. Tak, já se doufám, že to smáznu, ale to nevadí, na dvou životech, to je mohl pak pěkně padnout taky. Vystřelíme si tady ten dread, si všechno vystřelí tady na tu dronu. Dobře. Počkej, Laurinko, nespadím tady, jo? Tak. Ten se pohyboval, takže na 4+, takže reroll, missile launcheru. Takovou menší společnost. To je hlavně. A 3+. Do prdele, tak. To jsou kostky. Dobrý, reroll. Takže reroll za command point. Dobrý, a jestli se vrátí command point na 5+, nevrátil. Takže pro tebe 5+ i 0 na té druhé. Výborně. Můžu házet D6? Tyve jo. No, tak hoď, no. 1. 6. Kurva, ne. Je tam fakt 1. A to už nemusíš přehodit teďka, viď? Ne, já jsem reroloval. Takže fíjnou no, pen. Jasně, takže mě stálo command point to, že jsem ti nic neudělal. No. Blbé. Intercesoři, teda inceptoři. Všichni si vystřelí sem do toho crawleru, protože jsem myslel, že už dávno tady ta drona bude mrtvá a že do ní nebudu muset střílet, ale já si to namířím. Takže si do ní můžu vystřelit ale 4 interceptoři. To je jedno, já si odstřílím tady tu četu. A za jeden command point použiju zase Science of Gnemen, že mám reroll na všechny hitroly. A chceš to teda do drony, jo? Chci do drony, ale ještě chci vrátit command point na 5+, nic. Takže 10 hitů. Oni do drony. 3+, reroll na command point, teda ze stratagem, všechno, dobře. A 5+. Dobré to je, to se droni nebude líbit. 6 save u drona, 4+. Pane bože. Tak ukáž, pojď. Ty chaosy z růdo. 6-4+, jo? Jo. Takže 5x feel no pain. Ty vole, no tak to je špatný.
Lauro, prosím tě, ale nestrkej nám do toho stolu. No jo, takže jenom dvě. Takže dva. Tak. Tak, sedni si tady a budu. Ježišmarja. Tak, máme tady malou technickou problém. Jsme tady měli, Laura se samozřejmě skřípla ruku do židle, to se museli tady trošku srovnat. Dobrý, tak pokračujeme dál. Jo, máme teda odostřenou tu dronu, to je teda na 7 životech, takže tady ty tři mariňáci, ty intercesoři se vystřelí do té drony. Takže 6 hitů jsem v rapidu, 3 plus, Renault od Chaptermastera, nic, bohužel. A 5 plus, ha, sakra nic, blbý docela. Ne. Vystřelí si tady ten můj Chaptermaster jednu ránu tím boltrem. Ten Chaptermaster střílí. Mm-hmm. Jeden výstřel, 2 plus, reroll a 5 plus, nic. Začíná si to docela kazit. Jako. Ne. Dobře, takže tady ty 4 inceptoři si vystřelí do ty drony. Každý má 6 hitů, to znamená 24 hitů tedy máme. No a počkej, ale on je nakousla, já bych potřeba dodělat ty dva flamery. Kdyby se jako uhodilo, by se ti to hodně. Tak, 24 hitů, 3 plus a reroll za Chaptermastera. Jinak je teďkon doktrína taktická, ale myslím si, že by mi to asi nikdy nepomohlo. Takže 3 plus. A 5 plus reroll jedniček. Možná na těch rapidech mi to někde možná pomohlo, ale to už je moje chyba. Takže 5 plus a reroll jedniček za poručíka. Tak, tohle a tohle, takže 6 saveů, 4 plus save drona. 4 plus, ty vole. 6x feel no pain. Takže 4 prošly, takže má na 3 životech to drona. Do prdele a budete jí opruzovat a už jenom skoro jako čím dodělat no, asi. No, ono se mě nehorší vlastně, viď? Jo, to jo, ale to má normálně ten damage table. To má posouvá brakety. No ty poslední četu těch intercesorů, to samozřejmě nevidí přes ten line of sight block na ním. Takže line of sight block je pěkně užitečný. Takže oni 10 výstřelů sem tady na ty mariňáky, tady ty moje poslední intercesory. Okay. Takže 10 hitů. 3 plus bez rerolu. A 5 plus, protože jsi Plague Marine s 5 tavkou. 3 savey mám AP minus 2 tady v té doktríně, takže pro to je 5 plus save, 3x 5 plus save. 2x final pain. 2 jsou mrtví, tady tam zůstali asi plazma a seržík. Tak tady ty dva, no, musím. Dobře. Ne, počkej, já vlastně už čtyřku nepotřebuju, takže klidně zabiju tady ty dva. Ale já jsem nikoho nezabil vlastně, veď celou jednotku ani. Ne, tak jenom tři ještě nějaký. Prosím, ještě jsem neostřílel tady ty dva inceptory, ale do toho crawleru. Jo a jo, pravda. Takže já jenom dohodím teda, že 4 dostřelili na dronu a 2 střílili sem. Takže 3 plus, reroll a všechno hezký. A 5 plus, reroll jedniček. Takže pro tebe 2, 4, 6 saveů, na toho crawlera 4 plus. Takže 6 saveů. 4 feel no pain. Tak. A 3 dolů teda, takže jsi na 9, což tě asi úplně netrápí. Tak zatím ne. Mě prostě fakt seré, že ti nepadnul tady ten crawler a i ta drona tady prostě přežili. Mě tady prostě překáží ten line of sight block a blbě jsem tady hodil ty inceptory, protože já jsem myslel, že ti tamhle to smáznu a oni ti všichni prou do toho crawleru, což se bohužel nestalo. Bohužel jsem to přeplánoval, překombil. No. Terén hraje proti mě. Ty tamhle morálku mít nebudeš, předtím už vlastně jenom 2. A to je konec mýho kola, já teda se podívám ještě, co jsem splnil. Jestli jsi úplně se splnil. Určitě jsem splnil hold the line a nesplnil jsem overhaving firepower a tenhle ten secret mi taky ještě zůstává. To je, jsem získal konečně první bod, hurá, první victory point.
A teď jako nespí okolo. Máme tady druhý kolo Ledgardy, tak Kubo říkej, co stalo? Pohnul jsem se zase samozřejmě všem dopředu. Drona si pohledu dopředu na ně, aby byla v range. Advancovalo? Ano, ne, drona ne. Drona neadvancoval, jasně. On advancoval, protože... Asi odnopal se nebo tak nějak hrozně málo. Ten se pohnul normálně. Jasně, bez advancu, dobře. Ten advancoval, aby mohl již tak... Čarovat. Prince taky advancoval, aby mohl do těch zemí. Vydávala rarou, jasně, těm jednotkám. Tady se pohly, aby byly výš, pozici, no, jako nahoru. Ty se zase zvrátily a ty se vrátily zem. A taky advancely teda tamhle ty, protože se chtěli dostat z range těch intercesorů. Proč se potřebuji dostat z range intercesorů? Já toho hnedka ukážu. Teď jenom říkají, ale to je blbě vidět. Protože potom mám super dobrý karty. Jasně, takže Defend Objective, nevidím číslo. Defend Objective 1. Okay. Defend Objective 5. Aha. A Defend Objective 4. Takže jako zadarmo 6 bodů tu můžeme nechat. Zadarmo 6 victory pointů. No, já si myslím, že další, že dva ne to nevídou. Tak jo, tak jdeme na čarování. Tak jdeme. Tak. Čarujeme nejdřív s ním. S Demon Prince. Aha. Co jsi vzpomněl, ty jsi dával vlastně miasmu tady do toho crawlera, na kterého jsem ti dal damage, ani jsi na to nespomněl. Ne, mě neprošla. Jo, neprošla ti vlastně, dobře. Ten asi blíž bych řekl, ne, oni jsou tak nějak na stejno. A co jsi dával, smite jo, ne, tím princem? Ne, blíž. Asi udělám smite, no. Dobře, takže Demon Prince. Když teďka, když na tom tak přemýšlím, jestli si já nahoru nedám na sebe toho miasmu. Ale teď je celkem vohružení, když mi zabiješte toho, tady toho, přesně tak, jako... tak to radši mi jazmu. Na koho? Na sebe, takže na Demon Prince. Takže Prince sám na sebe chce, jo? Nebo... Upadne ti mu to drona nebo crawler, že jo, určitě. Tak asi na dronu. Jak chceš? Takže na dronu teda, jo, mi jazmu. Máš ji? Tak tady 6, jo? 6. Jo, takže drona mám jazmu. Tak. A teďka tím pádem on může smite. Tady ty jsou blíž, takže určitě. Smite do nich. Nic. A může ještě lepru. A ještě 107 potřebu. No, Peril. Necháš to? Asi to nechám. Tak si nejde 3 damage teda. 4 bomby. 2. Takže jsi na 2 životech. A 7 kostek teda. Pro někoho dostanu Mortal Woundu. Na 5 plus je to Mortal Wound pro mě. Pět a víc, mám jenom dva. Takže dva a jeden každopádně mrtvý. Tak. Já si myslím, že tak zase tamhle, jo? Když se tady fakt zaostřuje ten roh té budovy. Takže teď asi střelba. Dobře. Vystřelím nejdřív Fivor, takže ten může střílet jenom do nich. Nebo vlastně může do těch intercesorů vynout. A já to dám asi do nich, abych vyčistila spolu. Takže 2D6 výstřelů teda, jo? 2D6. Aha, tak to bude stačit. To bude. A to mě minulý kolo měl taky 3 přece, jo? Musel jsi to rerolovat. Já už to rerolovat nebudu asi. Já stejně z toho zasahuje na to našu jako špatně. Dva autohit? No já vím. Jo. První. A to je jedno. Takže autohit, jo. A teďka teda... Reroll za Warlord tradu, 3 plus. Takže 3. 4 plus safe, no vlastně jo. Když já bych tam měl mít cover, no, by byl by postavený asi, ne, no. Dobře, tak jeden nebude to jeden zraněný. Tak. Teď zbyl ještě dva, že? Nebo jeden, poslední, tam je bude střílet. A to stejně musím poslat všechno do nich, abych tě co nejvíce kusil. Tady k Inceptoru, jo? No, takže to teda střílí. Třeba crawler. Dobře, ten teda neadvencoval, tak říkej. Takže, flamery půjdou tam. Dobře, do Inceptoru. No. Bude sem. Jasně, zkusí ho doklepnout. A mortar. Tady ten nakousnutý dread, jo, s 5 životem. Asi do toho dreadna. A nebo můžeš zkusit vysypat inceptory, ale nevím, jestli jsi na to minimální range 12 palců. Dám to do dreada. Dobře, tak já chci zkusit. Tak čím začínáš? Co nejvíc. Tak flamery. Tak jo, tak 2D6. 2D6, ty bude 6. To dopadne špatně. Asi jo.
Takže autohit. Aha. A teďka tady. A teďka 3 plus s rerolem všeho, takže ty jsi v pohodě, tak ty tady prosím tě. 4 plus save. A jeden mi už umírá, no tak to je hezký, to je jenom 6 bodových výstřelů, takže půjdeš třeba ty chlapče. Aspoň ten jeden. 4 teďka rány s lagerem. Dobře. Jednička rerol, jinak 5 plus. Dobře. Takže 2. A 3 plus. Musí umřít. Nemůže tam zůstat, ježiš, promiň. 4 plus. Jo, je mrtvej. A ještě mortar teda, jednou D6. Uh-huh. 3. 3 střely do toho dreda. 5 plus. Ty vole, to jsou kostky do píči. 3 plus. Je to plague weapon? Jo, počkej, a jo, takže no, stejně dvojka, takže nic. Dobře, takže jeden save do dreda, 6 plus. Nic, D3 damage. Pojď, jeden do prčic, takže je na 4. Ne, nechám. Ale to stejně D3 damage, to by to nezabil. Já vím, ale mohl bych nabrat víc, víš. A to je asi jedna. Takže tady ten crawler je ostřílený teda, a teďka teda drona. Takže drona? No, zase do ní flamer. Do nich, okej. Okay. Vada je 6 výstřelů. Já prostě chci zničit. Taky zase potřebuješ, takže 8. 8. To už je lepší. Tak to máš na 4 plus, protože máš si jenom 5. A reroll všeho, ale protože to je plague weapon. Ty jo, ještě že. Ježiš, tady byla 4, myslím, nebo 5. Ty jo. Takže reroll 4 plus. No. 4 plus save. Jeden wound. Dobrý, dobrý. No tak to se napadá. A bude to třeba on. A to je asi konec. No, možná to má ještě čepu těch marí nějakou vzadu. Jo, jo, vlastně. Tak oni si střelí do nich zase. Když počkej, já ne... To si mohli dostřelit, no. Jestli nedostřelí. 24. Ty nedostřelí. Tak víš co, plazmy, ne. Já to pustím radši všechno do nich. Takže dostřelit. Co teda? Oni prostě do nich. Takže mariňáci z baráku se do Inceptoru, jo? Mm-hmm. Tak čím začneš? Začnu plazmu asi. Dobře. Takže do střílí? Tak nejdřív třeba seržant. A přepaluju plazmu. Dobře, 3 plus. Jedna rána je tam. A 3 plus. Dobrý. Dobře. Tak jeden můj 6 plus save. Nic, ne. Takže 2 damage, takže tohle je určitě mrtvý. Tak. Ten mě mrzí. A druhá plazma, pojď, polej se aspoň. Ahaha, nemáš command point RL. Mám. Ty už se přehazoval tu letu? Ne, nepřehazoval jsem se tu letu. Tak to přehodím. Takže máš kolik? 3. Takže 3 plus. Dobrý. A 3 plus. Nic, ale nepolilo se. Výborně, za command point jsem rád. Ale nepolilo se, to je dobrý. A vidí asi jeden bolter jenom? Zbylí jsou někde zašitý? Jo, dva vlastně na hlavě. Jo, ještě tady. Takže dva boltry. 3 plus, 5 plus. Nic. Dobrý. Tak asi někam nedostřelili, protože dostřelí, takže asi a tyhle evencovali. Tak co jsi splnil tohle kolo? Nic, všechno defendím. Všechno začínáš defendit, dobrý. Morálka nikde teda není, jo, možná tady bude. Ne, nebude vlastně. Nebude nikdo. Tak jo, takže konec. Třetí kolo ultramaríny a nevypadá to už tak blbě, jako to vypadalo předtím, protože Kuba tady má hodně rozbitýho crawlera s dvěma životama, dronu se třema životama a tady má najetýho na 9 životech tohle crawlera. Tak, můj pohyb. Moje dvě hákovéčka si popoběhly úplně dozadu, Dredd šel za nima, tenhle ten stál. Je to proto, abych co nejvíce vzdaloval od toho prince, ale to se mi stejně asi jako úplně nepovede. Tak jsem jenom chtěl zachovat prostě takovou tu bublinu rerolovací od těch mých dvou volitelů. Mm. A tady jsou proto, aby přehazovali i tyhle týčetě nahoře. A tady mi pak stojíš jenom tady četel od začátku hry. Tata mi furt jenom si to na sebe vydělává. To není nic nového. Tak. Doktrína, je to ta doktrína, která dává AP minus 1 další na assaultový zbraně, což mám teda na nich. Takže oni mají takový AP minus 1 další, což se mi super vyhodí na tohleto kolo. A myslím si, že to bude dost bolet, jestli to trošku padne. A jdeme střílet. Tak. První dread, to je ten, co se pohyboval, se vystřelí všechno tady do toho tvýho crawleru. Takže dvakrát last cannon a jednou missile launcher. Takže 4 plus. Reroll za Chattermastera, vše. Černá na 4+, červená na 3+.
Reroll. Jsem na dvou command pointech. Reroll. Nic. A já se mi vrátí command point. Vrátil se mi to. Já jsem zpátky na třech. Takže jenom dva. Tak a ty máš 2x5 plus save, alebo budu dávat D6 damage. Můžu 2D6 damage házet? Tebe jo. Ne, jeden musím hodit. Dobře. Plus. Takže jednou 5 plus reroll. Jo, je, je to tam bohužel pro mě, takže 6, ne 6 damage, 5, tak teď ukáž ten tvůj feel low pain master. No, dobrý. 4 prošly, to je dost, to je na 5 životech tady ten brawler. No, ještě žije. Ještě rozhodně žije. Ach jo. Tady ten dread. Vystřelí všechno tady do toho pětiživotivého crawleru. A nehejbal se. Takže černá bude missile launcher. A dvě červený jsou laskanou. 3 plus. Reroll za chapter master. Černá 4 plus, červená 3 plus. Všechno hit. Takže 3x5 plus in full save. A všechno je D6 damage. Oh yeah baby. 3x5 plus save. No super, tak 2 no. 2D6. 8 roundů. Nemůžu už reroll. Pane bych ho nedal. Tak feel no pain, 5. Potřebuji aspoň 4 feel no pain hodit. A to hodil. Do prdele ty vole, 3 woundy. Kurva ty vole. Takže seš na 2. Dobrý, s tím se počítalo, protože máš prostě zasraný nargl kostky. Takže nejmenší co na někde hodit je 5, no, tak to se blbě hraje proti tomu. Ale jdeme dál, s tím se počítali, to prostě známe své lidi. Ano. Tady ta četa těch mariňáků si všichni vystřelí sem, do té drony. Mm-hmm. Takže 10 hitů. No, ten, kdo neznal moje kostky, tak už je známo. To vidím tady. 3 plus, reroll chapter master maj. Nic moc. A 5 plus. Mm-hmm. Tak 2 save jenom. Jo, počkej, reroll 1. Ne! Ne! Takže 5 saveů, 4 plus ta drona. 5 saveů. 4 plus. 3 woundy, to by přesně stačilo, tak pojď, feel no pain, 3x, ani jde nehodit. A je to doma. Ty vole, tak výbuch. Nevybuchne. Nevybuchne, za 4 plus si nebucháš. Takže drona je mrtvá. Ty vole, super. Dobře. Bomba. Ach, to začíná padat. A furt mi tady zbyly ty inceptoři. A teď já si prostě rozdělím, 2 půjdou sem do toho crawleru a 2 půjdou sem do toho crawleru. No, tak ty takže prděli. Takže do každého z nich půjde 12 hitů a mají oba dva životy, takže to musí padnout. Takže do něj střílím první. 3 plus. Reroll od chapter mastera. Kromě jedný, všechno. A teď 5 plus. Jsem síla 5. Čtyři savey a AP minus 2 mám, takže 4x5 plus save. 4x feel no pain, potřebuji hodit 3. Jeden. Nic. Ja. Ne! Ty vole, takže vybuchuje na 5 plus, myslím. Vybuchuješ do 6 palců, D3. Ty vajo. Tak a změříme si teda, kam vybuchnu, tady ten crawler, takže do 6 palců od D3, takže tahle jednotka rozhodně. No, super. Tvůj princ taky rozhodně. A super. Oni taky. Musí. Tady ty budou taky 100%. A tenhle už ne. Takže hoď když tak třeba nejdřív za mě, D3, jeden wound, ty tu beru, to si až ten dobrý biznis. Tak mý mariňáci. Třeba tvojí mariňáci. No, super. Překrát filmu pen, ještě máš? Jsou tři mrtví, že jo? Výborně. To by nemohlo být, to by neumřeli. Máme radost, Vincente? No, ne, ne. Dobře. Buď rád, zabil jsem mi už okay. Pomalu, jakoby to ono. Nesmíš podceňovat mariňáky, to, že takticky první dvě kola prohrávají, aby to pak jako otočili. Demon Prince jo, jeden wow. A Phil Pain nic. Takže jenom sedmi. Demon Prince. No, to všechno. To jo, ještě bys klidně mohl pokračovat. Tak nejprve si přesně pryč. No, tak to je v prdeli teďka už. A tak to se nějak takhle muselo stát, že jo? Ne, nesmělo. To je v pořádku, takovýhle vývoj událostí. A teď, zbylých 12 výstřelů ještě do toho crawleru. Takže 3 plus, jako měl by být mrtvý. Reroll za chapter mastera, no tak s takovýma kostkama už se o něj moc nebojím.
A 5 plus. Takže 2, 4 savey na 5 plus. To se dá ještě přežít. Máš ještě fillo pay potom. 3 krát fillo pay, potřebuješ 2 hodit. No nic, jeden ty vole. Jeden ti ne, vlastně ne, jo. Tak vybuchuješ. Ty vole, super, zase. No zase já vybuchuješ. Ale tady by si už sekneš i mě. Jo. Ale sekneš sobě i čaroděje, můžeš zabít. No, tak nechci zabít. Čaroděj, mrtvej. Princ. Jeden wound. Filup, jož Filup je můj princ. Nemám. Dobře. On nemá Filupy. Ne, to je jako obyčejný. Aha, jako... no. A ty tví? Hele, tři. Takže jeden je ode mě taky mrtvej. Ty vole, a proč? Ho, prosím tě. Vidíme, co tady ještě může ode mě bojovat. Tak. Jo, to je ten prostě taky mrtvý, ještě ten čarodějný, to je pryč. A tady jsem si odstřílil, jo, ještě si může vystřelit teda můj čepr. Do koho bych chtěl? Sem. 2 plus a 5 plus. Jeden save a to minus 1. Dva damage dostáváš. Takže to je Mastercraft. Mastercraft na úplně jinak, jeden. Takže jsi na pěti. A to buď rád, že se nenasede poručík a neprásvení tam bolt pistolí, jo. To už bys bylo hodně podížený. A střelba. Oni do tamhle těch kapujících, ale měřili jsme to tady, ten krajní nevidí. A za command point zase budou střílet s tím stratagemem Sons of Gilliman, že všichni mají redol na hit. Takže 3 plus, dobře, ani ho nepotřebovali. Kvíle frajeřinky. A 5 plus. Takže 4 savey. AP minus 1. Tam ty mariňáci. To je 4 plus save. Měli mi radost. Zatím jsou 3 mrtví. Feel no pain. Potřebuješ 2 hodit, abys to kapnul. Hodil. Nehodil. Ty vole, nehodil. Tak jsou, tak jsou mariňáci mrtví. Tak je nejpůjč. Nemůžu přehodit, viď? To vidí, ne. Jsi přehazoval jeden ten save na toho crawlera. Jakej? Na crawlera jeden 5 plus save si přehazoval na začátku kola. A to bude z mýho kola určitě všechno. A kolik jsem teda zabil jednotek v shooting phase? Hodně. 1, 2, 3, 4, 5 jednotek. Takže já mám 100% overhelming firepower za velkej. Jo. Takže za D3 overhelming firepower. Tyvo, to si počítáš, že jsi zabil ty, jo. No shooting phase, no. To prdele. Takže za to dávám 2 body. Takže jsem na 5. A securenul jsem objective 3, takže jsem na 6, ale furt se dostávám docela slušně na prdel. A splnil jsem no prisoners ještě. Ty vole, já jsem nezabil 6 jednotek, že jo, to byla 1, 2, 3, 4, 5. Ty vole, to bylo vůbec za 3 plus D3. Takže D3, takže 1. Takže máš kolik? 7. Takže jsem teda teďka na 7 victory pointech, kolik máš ty? No, taky 7. Ale teď si ještě udefendil. No já vím, no, takže 4. Tak si tam dej ty, co zdefendnul teda. Takže tady mám. No. Takže taky je velká jedna. Takže mám 11. Dobrý, takže si podej pryč akorát kartičky a tohle je konec teda mýho třetího kola. Máme tady tvé třetí kolo. A pojď nám teda říct, co jste vymyslel. Už ty tolik jednotek nezbývá. Tak šup. Tady jsem se schoval s dvouma marňákama, který mi tam předtím ještě mi tam nějaký umřeli. Oni nevím, jestli to vidět. Asi jo. Prostě jsou schovaný, aby se na ně jednou střílet, no chápu. A tady kapu, jsem si udělal combo lineu. S Evencem teda. A bys teda byl přes oba dva objektivy. To rozhodně seš. A tady... Tady jsem spomenul, protože máš nějaký podvod určitě vytušený. Dobře. To určitě. Tak teď ti teda předám ještě životy. Tak jo, tak čarování. Pojďte ukázat s tím princem, co tam máš vymyšlenýho. Smite na ně. Jasně, chceš tedy snížit jakoby ten overwatch, jo? To je smite, no nebo... To smite nevyšel. Dobře. Tak mám poslední 2 command pointy. Takže ve střelbě je vlastně nevíš teda to. No a to je asi všechno z čarování, takže teďka střelba, no. Takže já nebudu střelbu dostat nikde. No tady ty nevidí. Ty nevidí. A tady ty nevidí. Ale takže... Dobrý, charge takže face. Střelba byla fakt velká. Tak. No a charge to je jenom on na ty tvý Inceptory, jo. Inceptory. Dobře, takže já za 2 command pointy moje poslední dávám teda stratagem, který se jmenuje Defensive Focus. Za Ultramariny a to znamená, že...
Jednotka do 6 palců, nebo až 3 jednotky do 6 palců od chargeované jednotky si můžou vystřelit Overwatch taky. Je to vlastně úplně to stejné, co mají prakticky taujícím, takže určitě si vystřelí oni Overwatch, on Overwatch a on Overwatch. Plus samozřejmě oni. Takže všechno kromě těch dvou hákveček. Tak jo, tady bez střílet ten Overwatch. Tak, nejdřív začnu s těma Inceptorama. Takže 18 hitů. 6 plus Overwatch. To pak dohodím. Takže tohle a tohle. A reroll všeho za chapter master. Už se ti to tady peče, neboj se na toho démon prince. To je jasný. Je jasný, že mi chceš ty jednotky takhle zdržet co nejvíc, jo? A uhrát to na body asi, no? Uvidíme. Já bych ani stejně utíct nemohl. A 5 plus, asi by neutekl démon prince. No. Takže 5 plus. A reroll jedniček za poručíka. A máš to prosím tě za 3 savey. A furt jsme v té doktríně, která mi dává pro assault zbraně další APčko. Jasně, takže frajeříky už tady zkouší zase, jo? Dobře, no. Takže save, OK. Teď hodím teda ty dready, červený budu, laskarony, bílý budu. A prosím tě, když to je normální save, co to vidíš? Tebe, tyve. Takže 6 plus, reroll za chapter mastera, 6 plus. A 3 plus rozhodně, jede o reno za poručíka. Tak a máš 3x zase 5 plus i 0. Svůj démonský špinavý prohnilý. Nic. A on tě napad. To je blbý. 3x feel pain, jo? No to třeba 3D6 feel pain. 3D6! Tak reno nebo necháváš, nebo ty už máš command point? No mám ještě dva. No tak to jako jeden musím přehodit. Dobře. Aspoň. Tak zkus. No a nic ne. Je tam pětka, jo, dobře. Dobrý je tam. Takže 2D6 damage, jo? Já si ještě hodím teda na 5 plus, jestli jsem vrátil ten command point, aspoň jeden. Dobře vrátil, že mám jeden command point a 2D6. 7 wundů. Rozmyslím si to. Ty budeš mít feel no pain. Jo, ty máš command pointy. Můžu jeden reroll. Za co máš command pointy? Dobře, zkusíme. Ne, nechám to být. Nechám si command point. A ty si hoď 7x feel no pain na prince. Takže 4 wundy dostáváš, tady jsi naposled. Super, jeden život, takže umře v Overwatch. A poslední, kde bude střílet, takže jsou oni, jich tady 5, takže 10 hitů v Overwatchi. Tak jestli tě padne ten Demon Prince, no tak to bude parádička. 6 plus, těm to nevypadá. Jeden. Reroll. Tak, a 5 plus. 2 savey, 4 plus Prince. Nebude mrtvé, už to vidím, jak padne. Ježišomare. No prdele. Dobře, tak. No, tak měl jsem hodit ten laskaru na výzdebič. Tvůj charge distance potřebuješ asi tak jako 3 palce, 2, 9 palců. Takže kam si ho chceš dát? No, asi nějak takhle. Co tady, i když teplý, můžeš až sem klidně. Takhle, jakoby. Tak jo. Já stejně heroic intervention nemůžu, mám tam vzadu a stejně bych asi s nima nějak se úplně dopřel nehnal. Tak jo, máš tam Malefic Talon, to znamená, že máš s princem 4 útoky v základu, plus 3 za Malefic Talon, plus 1 to jsi dočargoval. Takže 8. Na Shock Troops, tak a za každou 6 generuješ další útok. Takže na 2 plus, reroll jedniček a každá 6 generuje novej. Zatím tady není ani jedna 6, super, tak nic. To je zvláštní, ale tak 3 plus. Nic. Takže tohle, AP minus 2, to znamená 5 plus save pro mě. Aha. A dostal 2, 4, 6, 8, 10, 12, asi 50 damage. Takže, no vlastně každý by dostal po dvou těch peckách, no takže to přesně by vyšlo na to, že umřeli. Takže ty jsou dole, můžeš o 3 palce se konsolidovat, jestli chceš. Ale bouchnul bych si tím dreadem a stejně bych si mohl fallbacknout, protože jsem ultramarín a vystřelit si tak jako tak, takže... Tak asi zůstane. On ti asi stejně padne, ale budu se mi blbě pronásledovat tady ty tvé ostatní jednotky, co tady máš. Dobře, splnil jsi něco tady v tom kole? Jo. Splnil jsem. Splnil jsem secure 5. Aha. Takže už mám 12 bodů. Suprem asi jsem splnil. Za D3. No, super, ano, to je úplně normální. Třeba další kostko. Jo, sorry, hned ti dám. Tak třeba tady máš.
A tady to ještě definitivně. Dobře. Takže konec tvýho kola takhle? Začíná čtvrtý kolo Ultramarines a můžeme to pojmenovat Zabij si svýho Plagmarina. Protože teď tady budeme chodit, hantit a ničit kubovědět gardiáky. Pohyb. Ty jsi s Edvencem vyběhli z baráku. Dredd se pohnul o 6, Dredd další se pohnul taky o 6, tyhle taky o 6. A tady ty intercesoři furt budou stát, protože mají furt v pohodě dostřel tam na ně, kromě jednoho mariňáka, takže ty určitě budou střílet tamhle ty plagmaríny. Jdeme teda střílet za jeden command point. Oni zase budou mít za ten stratagem Science of Gilliman, reroll na ten hit roll. Hodím si, že se mi vrátí na 5+, ten command point nevrátil, takže jsem z command pointu. Konečně. A vystřelíme si, takže oni 8 hitů, protože vlastně jeden nevidí. Tady ty intercesoři, teda střelba tam, no ty zadní plagmaríny. Takže 3+, reroll, všechno a 5+, protože máš 5+ tavku. Tak 2 savey. Je teda assault war doktrína, takže už tam není nic APčko, protože už tady nebude žádnou assault zbraň. 2 ti zatím umírají, feel no pain. Nic. Tak 2 dole, plagmaríny. Tak já už tady teď bytku nepotřebuju. Jasně, jak chceš si pak tam oskovat za shooter, to mi je jasný. Dobře. Tady ten Dredd si vystřelí taky tam na ně, mám 48 palců do střelu. Takže, no jasně, přes dveře tady. Takže červené kostky jsou laskanon, bílá bude missile launcher. A missile launcher dáme na D6 střelu, že to bude. Takže 3 výstřely missile launcherem. Na 4+, protože jsem zahejbal, a 5+. Jeden safe, obyčejný 3+, mariánce. Safe. A tenkory laskanon, 4+, reroll. A 3+. Tak jeden 6+, safe. D6 damage, 4 damage do toho jednoho mariňáka. 4x, final time. Tak ten je dole jeden teda. Tak tam už mohla být nějaká morálka. Dobře. Tady ty advancovali, takže ty střílet nemůžou. Tady ten si chce vystřelit do něj. Takže dvakrát laskanon, jednou missile launcher, všechno a jednou výstřelu. 4+, reroll a 3+. Dobře, tak jenom jeden, 5+, save. Ty vole, nic. No, tak to v pohodě, D6 damage, tak 5 damage, tak to bude mrtvý prince. Počkej, už to je mrtvý. Dobře, takže mám Slay the Warlord. Mám 8 victory pointů a rozhodně na ně zatím pořád prohrávám. No. A to je z mojí střelby teda všechno, z mýho kola. Splnil jsem Kingslayer. Za D3? Jedna. Ty vole. A... to je všechno. Takže jsem splnil akorát za 2 Kingslayera. A mám teda celkově 10 bodů a... to je všechno. Konec kolo. Čtvrtý kolo za Deadguardu, byl docela nudný, takže já hlasy schrnu klidně za něj. Tady si mariňáci hodili advance, aby se zaskovali za shooter a tamhle prostě furt někde kempí v hazu. A to je kuba asi všechno, splnil si to? Ne. Dobrý, ale vyhazuju. Vyhazuješ 3 karty. Další 3 karty. Jdeme teda na 5. kolo Maríny a začíná, pokračuje ho na Plague Maríny. Ale asi se mi to nepovede, jako bych hrál. Teda Maríňáku. Pohyb, velký sprint, takže Dredd. A druhý Dredd se postavil jenom tak, aby furt kapoli jsou objektivy, protože to potřebuji na body. Tady jsem si Advancus Intercessor o 4 palce, takže se to dostávám taky na 6, kterou jsem potřeboval. Tady byl Advance s Chapter Masterem i s poručíkem. Jediný, kdo neadvancoval, vlastně si je důležitý, jsou oni a ve střelbě nic a charge. Chci tam charge. Dobrý, já na tebe nevidím. Overwatch charge, nic. 7 palců mi asi bude stačit, tak pět tam prosím tě. No, či je to nějak naskládám. Tak to se tam dostal úplně tak nějak ze všema. Nějaký no. Konsolidaci od Pile Enemy tam udělal nějaké, aby tam... Bochnou si všichni nebo ne? Jo, bochnou. Takže tam mám 15 útoků. To znamená 3+, nic moc, to asi nezabijeme plagmaríny, a 5+, tak 4 savey plagmaríny, asi 3+. 4 savey, 3+, no, nejvíc. Tak jeden feel no pain. Počkej, tak jeden. Jeden je mrtvej, hurá. Třeba tady ten. A vracíš mi teda 2 útoky? Jo, super, 2 útoky. 3+. A 4+.
Jeden save. Tak mi zabíjíš toho jednoho zraněného mariňáka, dej mi ho prosím tě. Tak no, tak jsme si vyměnili to. Ty jo, to jsem očekal teda. A tam teda zůstáváme za kousty do dalšího kola. A teď jenom objektivy, co jsem splnil. Splnil jsem supremasy, protože mám jeden, druhý. Ne. Třetí, takže za D3. Jeden. Tři. To si děláš prdel. Secure objective 4 mám. Nemám, jak to? No, nemáš. Nemám. Ale mám secure objective 6, takže mám čtvrtý bod na to kolo. Takže tě a s velkou radostí ti říkám, že mám 16. Oh je, check it up. Pojď na tvoje kolo. Pátý kolo, je to takový chudý. Tamhle ty furt stojí ty plagmaríni. A tamhle teda jsou někde ve fajtu. Ty naši borci. Takže jediný, co můžeš udělat, takže asi tamhle fight na blízko dvakrát. Ty útoky, to je 3+. A 4+. Jeden save. Nic, teda save musím. A já teda ti to vracím 4 mariňákama. To znamená 9 útoků. 6, 9. 3+, hezky. 5+. 3 savey, tento vyplak marín tam mám. No, 3+ save, takže zůstávají se můj bohužel dál. A to je konec tvýho pátýho kola. Splnil jsi něco? No, já už nemůžu splnit nic. Tak hodně si pokračujeme dál na 3+, nebo jestli už je konec. A pokračujeme dál. Vyhazuješ něco? Asi určitě, byť. No, vyhazuju, no. Dobře, tak jdeme na moje šestým kole, se nestalo vlastně vůbec nic, jenom jsem se zase tady zaadvancoval s velitelema. Intercesoři zaadvancovali. A dreadové stojí normálně na objektivách. A ty jsou furt ve fightu, ty intercesoři. Takže půjdeme, žádná střelba, půjdeme na fight phase, takže 9 útoků. Tady ty intercesoři baráku, 3+. A 5+, aby tam měl padnout ten mariňák, 2 savey. 3+ marín, nebo black marín. Tak nic, no dobře, tak budou taky být dobrá. 3+, a 5, teda 4+, jeden save. Safe. No. Splnil jsem Aria Denial, velký, za D3, za bot. Ale to mě stačí furt. A to je konec mýho šestýho kola. Bylo to je šestý kolo, tady se jenom trošku pohli teda mariňáci, aby byli hůř viditelní od těch intercesorů. A zase jenom asi fight. Nešklep se tak! Takže ten tvůj Black Marine zase v tom baráku bojuje 3+, a 4+. Nic. A já mu to jdu vrátit. 3+. A 5+. Tak už konečně padni 3 savey na tom mariňákovi. Dobrý, dvakrát feel no pain a bude tam čisto. Jo, oni vždy. Dobře, feel no pain zase padnu. Splnil jsi něco? Asi nic, viď? Advance. Advance jsi nesplnil. Vždyť jsem tady. Teď Advance nemáš splněný. Aha. Vždyť jsi deploymentu svým. Aha, nesmím být, nesmím. Takže nic jsem to. Musíš všechny jednotky dostat z deploymentu, no, takže nemáš nic. Takže... Tak hoď 4+, jestli konec hry, nebo jestli budeš ještě poslední. Ať už je konec. Ty vole. Tak ještě poslední kolo, tady máme 7 kole, jenom prostě jsem se pohnul tady intercesorem a stejně na nich nima nikam nevidím. Takže tamhle akorát si hodíme zase fight v domku, už to vůbec není důležitý. 3+. A 5+. Takže už jasně, že ultramaríni vyhráli. Dvakrát, 3+, save. Save. Dva útoky mi, ani to nemusí žádat, to už je jedno. 3+, 4+. Jeden save. Save. Tak bude tvoje poslední, sedmý. Kubo, ve tvém sedmém kole já mám 18 bodů. Kolik toho máš ty? 15. Ha, ha, ha. Dobrý, tady asi ten tvůj souboj barák už ani nemusíme házet. Splnil jsi něco? Prostě jsem tě zabil, to je jasný. To víš, jo. Ne, splnil jsem nic. Dobrý, takže končíme teda sedmým kolem a je to na skóre 18-15. Díky tady. Já taky. Tak jo, jsme tady dneska na závěr, tady u toho našeho battle reportu, takže Kubo, pogratuluj mi. Gratuluju. Ke kolikátému vítězství v Battle Reportech? Druhý. K mému druhému vítězství právě Kuba pogratuloval. Jsem dobrý borec a fakt jsem rád, že jste dneska fandili. Moji hrdinové zápasu dneska jsou určitě Inceptoři, protože když tam přišli na to bojiště, tak to byla docela jednostranná bitva, byla taková vybíjená ultramarínu. A no a pak tam chlapci se třema životama a pětkovou tavkou přišli. Plus každej 6 výstřelů, to se hodí a začalo to mizet.
Za mě ještě určitě se dneska rozhodně osvědčili ty dreadnoughti starý, protože ačkoliv je to fakt stará, úplně old school jednotka, tak si na sebe dokáže vydělat, protože anti-tank weapony prostě je to furt hratelný, ačkoliv je to fakt starý a je za mě prostě dobrý. Já bych se jich tak nevzdával. Neříkám, že ty primaris nový dreadové jsou špatný, to rozhodně to vůbec ne, ale za mě prostě je to dobrý. Tím bych to asi dneska možná uzavřel. Hra to byla dobrá, vyhrál jsem na body, ale myslím si, že nestačilo moc a mohlo to být vibe z tvý strany, mě. Tam prostě v tom jednom kole ti popadly všechny ty tvoje tři druhé důležité stroje. To tvoje kombo vlastně na to rerolování těch plague weapon fungovalo, než prostě bohužel tam všichni padly, ale takhle je to prostě hra s kostkama, vždycky to prostě může padnout hrozně randomově a já si myslím, že za dnešek je každopádně dobrá bitva. Začátku to bylo výborný. Tak, pak začal trošku kazit. Potom už to bylo trošku jako... Jenom jestli můžu ještě připomenout, jestli nám chcete opravdu nějak pomoct, jakoby mě a Kubovi tady, tak opravdu nám stačí dát jenom ty odběry, protože tím prostě zesilujete naši pozici, jakoby získat nějakého silného prostě partnera, který nás buď to bude financovat nebo nějakým jiným způsobem s námi spolupracovat. A vás to prostě nestojí a nám by to opravdu pomohlo. Takhle bych to asi dneska uzavřel, Kubo, viď? Ještě jednou dík za hru a nazdar.